Máme před sebou už druhý lyžařský víkend této zimní sezony a my se letos poprvé hlásíme ze sjezdovek šumavského špičáku. K dispozici jich je aktuálně zhruba polovina v celkové délce 4,5 km. Leží na nich 30 až 70 cm sněhu, mimo ně pak zhruba 30 cm. Ochlazuje se a má připadnout i čerstvý sníh. Aktuálně máme otevřeny opět všechny trati jako před týdnem, ale s dílčími úpravami, které kombinují přejezdy mezi sjezdovkami. Teď třeba jedeme horní úsek jedničky turistické, z níž přejedeme na dvojku u Zalomeného. V pátek 15. prosince vás veme od 18.30 na spodní šanci na první večerní lyžování. To se pak koná každý pátek, sobotu a ještě ve středu, vždy od 6:30 večer. V neděli 17. prosince potom veřejnosti představíme rolby, pásové čtyřkolky, skútry, ale i sněžná děla. Budou stát na dojezdu sjezdovek, můžete si je prohlédnout zevnitř i se zeptat, co umí.